Takže ahoj všichni, zdraví vás Radan a... A Randap. A Randap, ano. A máme tady vyhlášení vlastně naší jakoby konkurzu, vlastně castu na nábor lidí do JZD do Manín. A ano, na tento YouTube kanál. A vlastně... Jedná se o 4 místa. Ano, pro 2 hráče, grafika a provozovatele serveru, že? No, provozovatele serveru. Spíš ty hráči by byli provozovatele serveru, ale potřebujeme aj kameramana. Ano. Protože někdy no, kameraman, buď, já nemám výkonnou grafiku, to se přiznám, můj počítač není stavěný zrovna na hry. A jako mě už to někdy prostě přestává bavit točit. Já bych právě chtěl, aby tam bylo víc lidí, kdo budou točit, aspoň ty dva, já a někdo. A protože jak tak jsem si jako prostě navyk, tak jak jsem se tak koukal na různý videa, tak prostě zahraniční, tak tam natáčí třeba víc lidí a stříhají to takhle. Takže jako tohle a buď to ať umí Sony Vegas nebo Camtasia. Dáme podmínky, musíte mít trochu výkonný komp, tak aspoň 2.4 procesor a aspoň 2 GB RAM a 256 MB grafiky. Aby to bylo fakt trochu na úrovni, abyste neměli 8 FPS při natáčení. Ano, aspoň těch 60 jako já, no. No, za 60 ne, ale tak těch 10-12 by mohlo být ideální na server. No, taky. Za druhé, musíte mít trochu vyvinutý hlas. A musíte mít aspoň, dobře, dáme 13 roků. No, aspoň těch 13, jo. Minimum je 13 roků. Potom, musíte umět aspoň se základníma programama, třeba Sony Vegas, to vás když tak doučíme. Camtasia Studio aspoň, kdyby... No, minimum, aspoň. Minimum, no. A kdybyste uměli ještě... nejlépe by bylo, kdybyste měli třeba dvě pozice v jednom, třeba grafik a hráč, nebo grafik a kameraman, kdyby byli v jednom. Potom by se uvolnilo místo jako by bylo víc, no. No a právě, že to je tohle. A takže druhá, vlastně druhá podmínka. Musíte mít Skype a funkční mikrofon. Pokud nemáte mikrofon, zahodit, koupit si, nebo pokud máte rozbitý mikrofon, zahodit a koupit si novej. A právě to je ta podmínka. Ale plus k tomu, prostě k tomu Skypeu, musíte tam být aspoň jeden prostě obden, jo? Takže každý druhý den. My vám, když tak dáme odkaz na, nebo naši my stránky, dáme no. Odkaz na stránku a tam budeme dávat, když tak upozornění, že kdy budou natáčecí dny a koho budeme třeba potřebovat a takové. Takže dozvíte se včas o tom, ale aspoň kdybyste byli třeba ty 2-3 hoďky denně na tom Skypeu, aby jsme vás mohli, když tak, kdybyste něco potřebovali kontaktovat. Jo. Takže potom. Jaký tenhle, na jaký gmail byste jako posílali třeba pozvání jako tohle? Nám jde o to třeba, abyste, jestli prostě, nám jde o to, kdo umí se s frapsem a takovýhle. Já trochu týká, nevím co mluvit, ale prostě tohle. Abyste uměli s frapsem, buď to nám pošlete třeba fotku, jak hrajete, ale aby... Ne. Pošlete nám, kdybyste měli kanál, no. za třetí, musíte mít YouTube kanál. No, to asi musí mít, no, no, jako dost, a toto, a pošlete nám když tak odkaz na váš YouTube kanál, kde máte nějaký video, aby jsme viděli, jak třeba děláte ty videa, nebo aspoň váš hlas, třeba nahrávku, nějaký žvásty, aby jsme posledně mohli vědět, jak zníte, protože třeba 12-leté děcko, abyste měli ten hlas už trochu vyvinutý, abyste během toho těch měsíců, co budeme třeba natáčet, abyste trochu ten hlas se neměnil. Abyste už měli trochu vyvinutý. Spousta lidí se mě ptá, kolik mi je mi 14, ale ten hlas mě trochu problém, protože za první... Mutuješ. No, mutu a taky jsem docela dost astmatik, takže trpím přes krk, takže jak kdy, no. Občas jste si na tom všimli asi na videích, že jak mě občas ten hlas trochu skáče. A to je právě tím astmatem, no. Myslím, že to má asi každý člověk, který má astma, že mu skáče trochu hlas. No. No takže mě se to trochu vyřešilo. No, no jako já šepnu, takže. No, tak dál.
Ještě něco budeme potřebovat? No, prakticky, aby jako tohle. Já vám Skype s Randupem pošlu, ale je tady taky podmínka na tom, že aspoň, že jako já taky z začátku jsem s Randupem se bavil jako radši tohle, ne před lidmama, že? Radši tohle, radši tak jsme si hráli, ale jako tohle, ale... Jo, právě, že... teď mě napadlo, když to o tom mluví, nesmíte se bát projevu. Nepotřebuji někoho, kde je prostě stydlivý a povinu odpoje třeba nebude mluvit. No právě. Je nám potom na nic. My chceme právě, baví nás, máme to i na kanálu, baví nás pro vás točit. Tudíž my z toho máme ještě větší zábavu než z normální hry, prakticky. A taky, kdybyste měli trochu lepší net, jak má Niker, to je zatím provozovatel našeho serveru. To je má nejlepší. No, tak pokud by se našel někdo s lepším netem, jak má Niker, tak bychom ho jakoby mohli přehodit na provozovatele serveru. Ale je tam prostě tohle, že my hrajeme nějak kolem 2 až 3 hodiny. A pak třeba, když se něco dělá, tak to jakoby stříháme video. Ale občas na tom jsme celý den, to je podle toho, jak máme náladu na hraní. No, nebo a my jen, už budeme končit, protože už to jako docela dost dlouho natáčíme. A taky už nevíme asi pomalu, co mluvíme. Takže no, tak to končí. Děkujeme za každý zhlédnutí videa. Děkujeme za like. Kdyby byla nějaká otázky nebo něco, pište pod komentářem, my vám rádi zodpovíme. Jo, a kdyby tam byl dislike, tak nám musíte napsat, proč jste dali dislike. Ne, to neřeš. Ne, tak mě to zajímá, jako proč proti nám mají. No, takže čau.